Dobrý den, vítám vás u videa, kde si ukážeme, co vše obsahuje třídní sada robotické stavebnice VEX GO. Je to taková krásná velká zelená taška, ve které je 5 stavebnic VEX GO. A jeden bonusový kufr navíc. A pak menší kufřík, také VEX GO, ve kterém jsou herní dlaždice a mantinely.